Pan Odvárka je tady, je. Tak se podíváme, co nám týden přinesl. Migranty poznáte tak, že mluví cizím jazykem, řekl Hanik v debatě kandidátů. Tady napsal Martin správně centrální mozek lidstva. A pan kandidát na prezidenta, dobrý. Úkol pro děti na říjen. Děti, nezapomeňte si přinést na příští dětskou bohoslužbu v neděli 18.10. pytlík s trávou. To je dobrá církev. Rozmazovač skel, zimní náplň, ostřik, škapky, smetáčky. Ten člověk vor neví. Rozmazovač a škapky. A tohle útulek vlakových čet. Co? Jsou vlaky nebo ženy nebo muži? Taky pěkný útulek vlakových čet. A tohle je pěkný. Gratulujeme k výhře. Vyhrál jste v soutěži největší idiot v parkování. To je všechno.